na světě nedává smysl a je mnohé zahaleno do mlhy nevědomosti anebo tajemna. Je velká spousta lidí, kteří na existenci paranormálních jevů a duchů či entit věří a dalších, kteří zas nevěří. My vám ale budeme vyprávět příběh ženy, která zažila něco, co by jen tak každý zažít nechtěl. Nutno podotknout, že od doby jejího setkání s druhým břehem už věří na existenci něčeho temného. Kde se příběh odehrál? Na starém bohnickém hřbitově. Tento hřbitov, nazýván také jako nejděsivější místo v Praze, vznikl roku 1909, pár roků po otevření psychiatrické léčebny. Říká se mu také hřbitov bláznů. Jenže realitou je, že tu na docela malém, zpustošeném a zalesněném území sní svůj věčný sen přes 4000 mrtvých. A to jak chovanců tehdejší léčebny, tak vrahů včetně Gavrila Principa, který má na svědomí atentát na Ferdinanda de Este, který se odehrál dne 28. června roku 1914. Má tu být pohřbená i údajně zdravotní sestra, jež měla spáchat podle mnohých tehdejších klevet sebevraždu v nedalekém psychiatrickém zařízení, a to formou oběšení. A tady jsou slova anonymní návštěvnice paní S. a její svědectví, v němž líčí, co prožila na vlastní kůži na tomto tajemném místě. Stalo se mi něco, co je celkem zvláštní a zajímavé. Byla jsem s kamarádkou na bohnickém hřbitově. Ona je velmi silné povahy a je schopná tento hřbitov projít celý úplně sama. Když jsme tam šli, najednou se jí roztřásly ruce a to mi bylo trochu divné. Řekla jsem jí, ať tedy počká před hlavní bránou. Jak tam vejdete, tak máte před sebou rovnou cestu a pak další malou branku přímo do hřbitova. No a já jsem šla nejistě po té cestě a z ničeho nic jsem nemohla dýchat a cítila jsem popel. Začala jsem brečet, sesunula se k zemi a pak jsem tam jen klečela a nemohla se hýbat. Po chvilce jsem uviděla hubenou postavu v bílých šatech s dlouhými divnými vlasy. Byla celá bílá, skoro průhledná a skrz tu branku se po mně natahovala. Ta moje kamarádka to také viděla. Rychle ke mně doběhla a vzala mě pryč. Věděla jsem, že to je za mnou a chtěla jsem se podívat, ale kamarádka mi řekla, ať se neohlížím a jdu prostě dál. Pak jsem se uklidnila a bylo mi líp, ale vím, že moc lidí postavu na tomhle místě nevidí. Ještě podotýkám, že mám panickou hrůzu a fobii z dušení a škrcení. Aby toho nebylo málo a nebavili jsme se jen o zkušenostech lidí, kteří se setkali s něčím, co si neumějí vysvětlit a vyděsilo je to k smrti, podíváme se na otázku, zda existuje nějaký případ, kde duch nebo entita zemřelého dokázal vyřešit vlastní vraždu, aby došel k lidu. Možná se budete divit, ale takový příběh se opravdu stal. V roce 2010 australská psycholožka Cheryl Carol Lagerway prohlásila, že má sen, který jí ukázal, kde najde tělo 6leté pohřešované dívky Keshi Abrahams. Navíc sama Cheryl Carol Lagerway patřila k lidem, kteří věří, že dokážou komunikovat s duchy, a tak svým pocitům věřila. Na místě, kde si myslela, že najde malou dívenku, spatřila ale torzo dospělé ženy. Jednalo se o pozůstatky Christy McDowellové, kterou uškrtil a rozkrájel na kousky její přítel a kterou už nějakou dobu hledala policie. A tělo bylo nalezeno kousek od místa, kde už policie v minulosti hledala, a bez úspěchu. Objev psycholožky vedl k odsouzení vraha, který spáchal tento nechutný brutální čin na doživotí. To byly dva velice temné příběhy, které se opravdu staly. A teď se, milí diváci, ujistěte, že už je tma a že jste sami. Protože na internetu existují videa, která jsou věrohodná a zachycují paranormální jevy na kameře. Budete se divit, je jich spousta,
A tak otočte volume doprava, usaďte se a potemněte místnost. A nechte se vtáhnout atmosférou dnešní kompilace. Co se opravdu mohlo stát a co ne?
craziest noises. Listen. I gotta check this out. Ruby, stop breathing. Fuck, did it go? Hello? Dámy a pánové, doufáme, že jste se opět se záhadami života bavili. Co říkáte na námi zmiňované příběhy, jež se měly skutečně odehrát? A setkali jste se i vy sami s druhou stranou? Pokud ano, nebojte se o tyto příběhy s námi podělit. Těm, co se již s námi prostřednictvím e-mailů či komentářů podělili, moc děkujeme a zdůrazňujeme, že vaše příběhy čteme a jsou u nás v soukromí. A pomalu, ale jistě se vším prokousáváme. Věřte, že i nám občas naskočí z vašich zážitků husí kůže. A teď už nám nezbývá nic jiného, než se s vámi zase rozloučit, maximálně však do doby teaseru na další video. Mějte se krásně a co hlavně, zdravě.